Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme video z Euro Truck Simulator 2, konkrétně druhý díl. Minule jsme skončili po jedné rychlé zakázce. Dneska budeme v rychlých zakázkách pokračovat, nebo to je aspoň v jedné rychlé zakázce. Nechtěl bych to video už zase dělat na 40 minut. Tak, viděl bych to tak, že budeme pokračovat prostě dál tady. Tady do toho vnitrozemí, to znamená nějak asi Francie, nebo možná teda Itálie. Možná bych to asi dal do té Itálie, co? To bylo super. Každopádně budeme pokračovat z toho Lince, a teď tu máme všechno Štýrský, ale Štýrský Hradec, to bychom si mohli dát 250 km. Vezli bychom limonády. To by asi nějak tak jako, nějako šlo, nějak, nějako, nějako. Super vyjadřování, Davide. A taky bychom si tady mohli tu skanču, no, to by bylo jako taky super. Ne, asi vezmeme tu zakázku tady do toho Štýrského Hradce. Je to teda zakázka za 90 tisíc. My se teda podíváme, mám 153 tisíc a můžeme se podívat, kolik teoreticky 153, takže 2,5 milionu si můžeme vzít a podíváme se rovnou teda do Scanie na nějaký tahače. Jasně, my už teoreticky totiž bychom měli asi na ten tahač. Když bychom vzali tady tuhle Scanii, jasně, takže by nám, kolik to má? 2 miliony 537 tisíc. My jsme teoreticky mohli vzít asi hned. 2 miliony 537, to bychom na to měli. Takže vezmeme tady tu půjčku 2 miliony 437 500 korun. Máme necelých 2,6 milionů. To znamená, že můžeme rovnou koupit kamion. Tak to je teda ale super. Takže budeme kupovat tady S-kovou řadu, sice to R-ko je o nějakých, ale to je jenom o 17 000 levnější, to snad ani nemá smysl. Konfiguraci žádnou snad ani dělat nemůžeme, tady akorát, jasně, už máme všechny ty převodovky a jakou máme tady teď zvolenou. To teda ani upřímně počet převodů 12, co máme za převodovku. No asi bychom to tak nechali. Jasně, necháme si tady ten light anebo dark. Vybereme si asi dark, sice se mi nelíbí ta zelená, no necháme si to na tom lightu. S barvou bych si teďka vůbec nehrál, ba naopak tady můžeme ušetřit, co? Kdybychom si dali klasickou bílou Scaniu, nebo aspoň nějakou shadow, že? Coffee brown. No, možná spicy red cardinal. Já bych to dal asi tady na tuhle 508, takže máme nějakých tady 591, ještě nějakých 90 tisíc necelých nebo 80 tisíc řekněme. No tady stejně nemůžeme nic moc jako vymýšlet, jo. Tady je black gloss, to ani nemá cenu. Tady nic dát nemůžeme, jedině že bychom si dali trošku nižší ten nárazník. Můžeme vůbec, můžeme jenom tady v té šedivé, ne tady ještě. Jako ten nižší se mi totiž líbí daleko víc a to asi uděláme. No a zatím bych to teda tak asi nechal, no. Bohužel nemáme, myslím, navigaci. Tady je GPS za 6000, tak to bychom si tady dali. A předpokládám, že budíky jsou až od té další verze. Jo a tady právě, jo tak tomuhle jsme se divili. Jasně, ACC a média, rozumím, jo tady máme PCC, je co, to je asi to udržování vzdálenosti, jasně, tohle totiž bude normální Adaptive Cruise Control, co znamená adaptivní tempomat a PCC, nebo Cruise Control, to by mělo být zajímavé, takhle je Basic Volant, tak my si dáme rovnou tady ten, aha, on stojí 28 litrů, tak pozor. Původní cena, teď nový součet, 547 tisíc, pořád na to máme.
ambientní osvětlení, který tady jde, tak si nebudem dávat. Tohle jsou zbytečnosti. Hlavní je, že tady máme tu navigaci. A po případě dál bychom si s tím asi hráli jako někdy jindy. Tady bychom si teoreticky mohli koupit mobil, ale my tady tu navigaci, tady je daleko levnější, že jo? Tady GPS za 6000 a tady přenosná navigace 34, mobil stojí 28, tak to nemá teďka vůbec smysl, ale chtěl bych si tady dát jmenovku. DAV 33N. Dáme si tam jmenovku. Možná bychom si ho mohli dát i na druhou stranu, nemůžem. Tak tím je to vyřešený. Fakt nemůžem, to je divný. No, není to tam. OK, dobře. Tak si tady necháme jednu jmenovku. Takže tím pádem máme náš nový tahač. Tohle si teda změním jenom. Toto je tmavé. Takhle. Super. No, tak to by bylo v tom případě všechno. Rovnou to koupíme. A máme tahač. Tak to bylo rychlý. A máme tady ty zvuky od toho Maxe. Jo, funguje. A zní to fakt suprově. Jo, ten trak. Takže hele, jsme zase v Brně. My si teďka nějakou zakázku vezmeme. Můžeme teda už brát samotné zakázky. Jak vidíte, tady ty ceny jsou jako v podstatě jako úplně jiný. No. Můžeme tady Praha. Jasně. Tady Stramery. Já bych vzal asi tu nejdražší, no. Tady do Vídně. Já bych vzal do Vídně. Ve Vídni jsme totiž nebyli, teďka tam sice musíme dojet do toho Euroacres, ale ve Vídni jsme byli jenom na té druhé části. My teďka pojedeme, vidím, že ta značka je tady kousek pod Vídní. A tady ještě, tady za 93, to je o 10 000 dražší. Nic, vezmeme tohle, takže dojedeme do toho Euroacres. Máme teda teď určitě málo peněz, že? My nemáme, a já nemám tu převodovku s tou brzdou, jak se tomu říká, s retardérem. Přizpůsobíme si sedadlo, trošku si to takhle roztáhnu, ať vidím, a trošku se narovnáme, trošku takhle, to by zatím mohlo stačit. Tak, tak super, fakt jsem teda nečekal, že dneska si koupíme kamion a už takhle vlastně na začátku, ale máme podle mě, to jsem nechtěl. No, máme jenom 40 tisíc, jo, na to, že denní splátka je 70, tak máme co dělat, aby jsme to zvládali splácet. Možná, jestli jsem ho nekoupil moc brzo, ten kamion, ale já si myslím, že se to vyplatí, protože vždycky jsem ty kamiony kupoval co nejdřív, no. Tak, teď budeme muset dojet do toho Euroacres. I když ono, než tam dojedem, já bych asi dal... Ne, dáme tu zakázku, aspoň povezem trošku něco jiného. Dáme tady tuhle, tu prázdnou nádrž, to je ze Sand Builders, to je tam v té části, to je v té druhé části toho Brna. Nemusíme zajíždět tak daleko, protože ono to Euroacres je docela vzdálený od Brna. Takže tohle bude akorát. A pak vyrazíme teda směrem Vídeň, směr Vídeň a doručíme tam tu plynovou nádrž. Pak se musíme teda, se jenom podívám, kolik to má ta nádrž tun. 11 tun, to by mělo být v pohodě, no. Tady tohle bylo 22 tun, tyjo, to je dvakrát těžší, no, tak s tímhle se nám pojede o dost líp a možná i něco ušetříme na naftě. Já jsem si chtěl teda, to jsem si nenastavil, to se omlouvám. Já jsem si chtěl nastavit tady parkovací brzdu, ruční brzda, dáme si ju sem. A chtěl jsem si nastavit ještě ty brzdy, jo, teď kde to bylo, tady to bude. Objížďky si dáme menší a i ty události si dáme menší, protože ono to samozřejmě v reále nebývá tak častý. Ale chtěl jsem si tady nastavit ještě...
Typ převodovky reálná, chytré, sekvenční, ne, to nechcem. Reálná, automatická, tady někde, stabilita tahače. To vím, že intenzita brždění, trošku si to snížíme, rozsah animace řízení, jasně. Točivý mount hnacího hřídele, to nevím, co jako nastavuje, dobře. Pokročilé připojování návěsů si dáme, dešťový, dešťový senzor, jo, takže nám to bude automaticky stírat, dobře, to si zkusíme. Automatický start elektroniky motoru nechceme, zdvíhací nápravy nechceme, ne, reálná spotřeba paliva, to jsem chtěl, chytrý tempomat nic, ale v ovládání si tady dáme ještě adaptivní převodovku, dáme si to zatím na normální režim, to nám vlastně udělá to, že já když teďka zmáčknu, no teď už, teď nemůžeme přeřadit, ale teď máme tu 12, já když zmáčknu plnej, tak nám to hezky podřadí a můžeme tak hezky zrychlovat a naopak nám to teďka bude řadit i ve vyšších otáčkách. A jako kamion sám o sobě je docela svižnej, bych řekl, ale samozřejmě on s tím nákladem, jak si tam připojíme těch 11 tun, tak to bude podstatně horší, ale na tu brzdu si musím teď zase zvyknout, ale ono to tak má být, ta brzda. No. Tak, můžeme si hezky zatáhnout, pecka. A ještě něco jsem si chtěl nastavit, mám takový pocit. Mám takový pocit fakt, že jsem na něco zapomněl, no. A vůbec si nemůžu vzpomenout, co to bylo. No a to třeba zjistíme. Tak, pecka, my se tady dáme doleva. Tak, Sun Builders. A rychle, rychle, ať máme co nejvíc peněz. Máme už externí zakázky vlastně. Nemáme, jasně, já si musím upravit profil. Každopádně ten World of Trucks si tam potom propojím, ten profil. Ten se nám bude hodit, protože... Tady si můžeme vybrat ještě nějaký typ návěsu. Protože, to asi jen barva. Vůbec k něčemu jinému tady vracím. Pak si tam upravím ten profil, aby jsme si to mohli propojit s tím World of Trucks. Ono je to totiž daleko lepší potom ty zakázky, jo. Tam potom je tolik zakázek a hlavně dražších, jo. Ale jich tam daleko víc teda a dražší zakázky. A bude se nám to připisovat do takových statistik, který si můžete vlastně sledovat na worldoftrucks.com. Kde se přihlásíte a máte takový veřejný jako profil, je to jak nějaká kdyby sociální síť, řekněme. Tak, dáme zpátečku. Tak a tady se bude muset trefovat už přesně a ten návěs, protože jsme si dali to pokročilé připojování návěsu. Ale vypadá to, že jsme relativně super. Tak připojíme. Zařadíme Dčko a můžeme vyrazit. Takže takhle vypadá naše dnešní souprava. Teda kamion je to hodně basic, no, ale... Ale máme vlastní kamion, to je přece hlavní. Máme tady všechny zrcátka, co jsem si ani nevšiml. Interiér obyčejný, nemáme ještě ani ten... plně digitální přístrojový panel, ale jako to na funkčnosti vůbec nic neubírá, samozřejmě to je jenom estetika, jo. Tak, tady nám jede kamion. Sorry kolego, sorry. No jeď, jeď. Ne, tak OK. Díky. No, jde poznat docela dost, no, že to je přece jenom 11 tun, 11 tun, no. A to ve světě traků to asi ještě nebude moc jako žádná velká váha, že jo, ale... A my máme...
370, no, to je prostě ten nejnižší trak, no. Nebo ten nejnižší, nejslabší motor. Aspoň to se tady v Eurotracích, nevím, jak je to v reálu. Jestli do S-kové řady se dává ještě nějaký slabší motor. Tak, a vzhůru do Vídně. Doufám, že cesta proběhne v pořádku. Ještě, že tady moc těch dálnic není. No pak vždycky první, co asi budeme dělat při vylepšování toho kamionu, je, že si budeme vylepšovat výkon motoru, no. Protože teda ten motor je tady asi nejdůležitější věc, no. Říkám, zatím nám to bude stačit, ale já teďka mám třeba plný plyn. A teď jenom z kopce, že jo, ale jako jakž to zrychluje, ale nějaký první prudší kopec, kde bude muset zrychlit a se potáhneme k slimáci, no. Ale tak, s tím se počítá, že jo, první kamion. No, budeme muset tady tankovat už budeme muset myslet na víc věcí, no. Ale já vlastně vždycky, když jsem začínal, párkrát jsem začínal vždycky novou kariéru a pak jsem si to jako stejně jako cheatoval ty peníze, jo, protože jsem chtěl vždycky to nejlepší a tak, no. A chtěl jsem si hlavně zajezdit, ne něco jako budovat, no. Ale co jsem chtěl říct, že vždycky pro mě bylo hlavní si koupit ten první kamion, ať je jakýkoliv, jo, tak teďka máme jednu z těch nejslabších skání, ale já tě jakýkoliv, tak prostě ten první kamion je vždycky úplně to must have, jo. Tak, mě tady teda bliká kamera, že se asi vybije. Já doufám, že se teda nevybije. To bych nebyl moc rád. Uvidíme. Tak. Valíme, šup. Teď tomu šlápni. A teď převodovka zaváhala. A pořád jsem rychlejší jak nějaký ajíčko, tak to je dobrý. A zvuky jsou teda fakt pěkný, no. Ještě jsem si ty zvuky od toho Maxe stáhl. S ním jsem pak fakt spokojený, ale musím říct, že samozřejmě ty osmiválce zní daleko líp, že jo. Se omlouvám, že tak neumím jako mluvit, jo. Takový divný, ale prostě nejsem zvyklý mluvit před kamerou, jsem si odvykl. A za tu dobu, co jsem nenatáčel jsem fakt strašně moc let už, jo. Vždycky jsem se pak tomu odhodlával, že zase začnu, ale člověk, když začíná po takové době, tak to je prostě, je to takový nezvyk, no. No a jak tady jedeme tu stejnou trasu, co jsme jeli včera, minulý video, to bohužel, ale příště, až si dáme další zakázku, tak budeme už začínat z Vídně. Takže nějaká změna tam bude. Jak bych si chtěl nastavit tady odpružení, já vím, že se tam nastavuje přes konzoli. A to jsem nechtěl. Vím, že se nastavuje přes konzoli. Pak pořešíme. Se dá jakože reálnější odpružení celkové kabiny a odpružení celého jako kamionu, no. Se dá nastavit. Tak, budeme muset zase váhu. Jo, budeme muset. No, nejsme tady sami, jak vidím. Tak 10 za hodinu, tak jedem 20, no dobře, tak cca těch 10 pojedem. Tak na to opět šlápnem. Ať se rozjedem. Přece jenom se napojem na dálnicu. A
A momentálně se mi vypla kamera, takže bohužel zbytek videa dotočím bez kamery, ale snad to nevadí, napříště si budu muset nabít, protože já kameru používám jako telefon, jo, ale telefon mám připevněný na gimbalu, na DJI Osmo Mobile 4. Koupil jsem si ten gimbal, abych natáčel nějaký videa třeba z cest, jo, nebo něco, ještě jsem teda nenatočil ani jedno, ale ten jsem právě před nějakou dobou pořídil, ten gimbal. A teďka ten gimbal mám na tripodu položený a do toho mám daný ten telefon a natáčím takhle ty záběry na ten volant, no, takže ono je to pak hezky jako stabilizovaný, dá se s tím různě, když to nastavuju, tak se s tím hezky manipuluje, takže jsem se rozhodl, že to budu natáčet právě přes tohle. No a to by bylo, ono samozřejmě to má nějakou omezenou kapacitu baterie a je pravda, že já jsem to nabíjel snad jenom dvakrát v životě, takže chápu, že se to vybilo, ale teda mrzí mě, že se to vybilo zrovna uprostřed videa, co už. Nicméně my už dojíždíme pomalu, ale jistě do Vídně, takže za chvilku budeme na místě. Máme to ještě 60 km, je úplně v pohodičce. Aha, tady máme dva pruhy rovně, OK. Ale my tady stejně budeme muset doleva. Tady sjíždíme. A minule jsme právě jeli doprava, tam aj vidíte tu žlutou, to žlutý označení na té mapě, na té navigaci. A teď jedeme doleva. Jakoby na jih Vídně. Tady trošku pomalejc bych měl jet asi. Takže teďka jedeme trošku na jih, no, tak aspoň nějaká změna oproti předešlému videu. No a potom teda se rozhodneme kam, uvidíme taky podle zakázek samozřejmě, ale já bych to možná viděl na tu Itálii. Ta Itálie je strašně pěkný místo v tom Eurotrucku. No a někdy samozřejmě taky navštívíme sever. Jo, hlavně do Švédska, kde je vlastně závod Scania, takže můžeme ze Scanie přímo vzít nějaký náklad. Je tam, mám pocit, někde i Volvo. Volvo je totiž taky švédská značka, takže jako jo. To určitě taky bude v nějakým budoucím videu. Je prostě na co se těšit, no. Ono tady v tom Eurotrucku a na celé té mapě tady je prostě tolik míst, kde se dá jet, prostě co se dá objevovat. Ta Itálie má naopak někde třeba takový víc úzký uličky. Ten italský venkov tam prostě pěkný, jak je to jenom všude rovný, jo. Pláně tam, fakt jako pěkný. Musím říct, že Eurotruck Simulator 2 je hodně pěkně zpracovaná hra. Tak, tady bychom si měli rozsvítit světla, takže tak učiníme. Jedeme tady v nějakým tunelu a já si myslím, že každou chvilkou budeme asi na místě vykládky. Tady bychom se měli dát doleva. Sorry. No jeď, dělej. Co, ty mě pustíš? Pustíš. Nepustil jsi? Tak, až teďka. Dobrý. Tady jsme způsobili pár dopravních komplikací, ale nic, co by se nedalo hodit za hlavu, že jo. Nenabourali jsme kamion, to je hlavní, protože to už bychom si museli opravovat na svém kamionu. No samozřejmě to poškození není vůbec nějakým způsobem vizuální, ale pak kamion třeba nemusí startovat, nebo se může za jízdy vypínat motor, jo, to je víc potom věcí, jak se projevuje to poškození. Tak a tady se nějak budeme točit, jo, tady pojedeme určitě tím nadjezdem. Tak, uděláme se do zrcátka. Dobrý. Můžeme valit.
tady opět doprava. Tady se zase připojujeme. Tak jak to tam vypadá? Nic nejede, paráda. A tady už někde, jo, ještě. A za chvilku budeme zatáčet doprava. Tady jsem ještě teda fakt nikde nebyl. Nikdy nebyl. Říkám, no to Rakousko je docela nově jako celý předělaný a vlastně s každým updatem ještě se předělává nějaký kousek Rakouska vždycky. Oni jdou hlavně po těch velkých městech. Tak a tady máme, tady jedem do... Jo, jedem tady doprava. Jednosměrka, OK. No a je to tady nádherný. Pěkný, jo, můžeme zasnout světla. Tak, to jedeme vlastně tím nadjezdem. Tak a my budeme vykládat tam naproti, ne, tady na té stavbě. Aha, to asi ani není firma, kde by se dalo vykládat. Takže tady doleva. Tak teď budeme chvilku čouhat. Já jsem si tam totiž nenastavil. Tak dáme výstražáky, nenastavil jsem si to defaultně, že chceme vždycky to zkušené parkování. Budeme muset asi tam couvat, takže se tady obrátíme. OK, to nemůžeme nějakým způsobem asi obět, že? Ne, to asi nepůjde, no. A tam je vzadu nějaký prostor. Tam půjde se otočit určitě, no, tak to bude lepší. Takže vzadu tam se otočíme někde, kde to půjde. A tady máme vlastně místo té vykládky. Jo, tady je místa. Aha, tady je konce nějaký parking. A ono se dá přijet do té firmy asi i ze zadu. Aha. Tak jo, tak se tady otočíme. Tady si najdeme co nejblíž těm popelnicám. No, pecka, krása. Tady to jenom srovnáme, to nám asi bude ten prostor tady stačit. Tak, těm bacha, tady je popelnice vedle nás, už bych... No. To vyjde. Potřebujeme začít točit tady doleva. Srovnávat to a to bylo pozdě už. Vidíme, jestli nám to zazelená. Jo, takhle asi stačí. Sice my nestojíme rovně, asi bychom to měli srovnat i tahač. No. Hele, tak, stop. Ale... tlačítek plná. Víte co? Tak no, srovnáme takhle krásně kamion. Ještě zacouveme. A máme to parklý. Tak a stop. Super. Tak jo, takže si to vypneme. Paráda. Odpojíme návěs. No super. Už by se mohli být druhá úroveň, nebo ne? Nebo vám to nevinde? Nevinde nám to. Nevadí. No a příště se asi podíváme už někam dál. Kam nás to hodí? Budapešť. My chceme spíš Salzburg nahoru. Linec, Ostrava, Štýrský Hradec. Ty brďo. Nadměr, Ale to je 34 tun. No,
Vlastně já rád tahám, já strašně rád tahám nadměry, ale mám takový pocit, že ten náš slabonkej tahač to asi jako moc neutáhne. Ale potom bychom to v příštím díle mohli směřovat někam na ten Klagenfurt, po případě ten Štýrský Hradec. No a pak třeba ještě by nás čekal v tom stejném videu přes do Itálie. Bůh ví, kam se dostaneme. Ale nějak tak bych to směřoval, projeli bychom Itálii, tady na ty ostrovy bychom se dostali, pak bychom mohli třeba přecestovat nějakým způsobem do Španělska. Projedeme si Španělsko, Portugalsko, to taky bude tady hodně dílů, co budeme asi pojedeme tady tyhle dvě země. No a pak Francii nahoru. Jo, nějak si projet to Spojené království. No a pak bychom mohli projet tady sever, no. A pak nám toho zbývá ještě strašně moc, ale vzali bychom to takhle kolem dokola. A já si myslím, že to bude super. Tak jo, takže to by bylo pro tohle video všechno. Dneska jsme splnili víc než dost. Máme vlastní kamion. 133 tisíc na účtu. Ještě se podíváme, jak je ta splátka. Jo, 70 tisíc, no to prostě budeme muset jezdit a jezdit, no. Doufám, ne doufám, ale příští video bychom už mohli dosáhnout třetí úrovně, takže si zase vylepšíme vzdálenost. Možná i náklad o vysoké hodnotě bychom mohli vylepšovat. No uvidíme, necháme to na další video. Tak jo, takže to by bylo z tohohle videa všechno. Já vám moc děkuju za sledování a příště už s funkční kamerou. Tak jo, tak zatím, čau.